No, já mám malou pizzu. A já mám normální pizzu. Voní krásně. Holky, já mám ohromnou pizzu. Jo. No, začínej. Já se svojí pizzou poradím rychle. Okay. A aspoň se neušpiním. Pizza je na pár kousutí. Moc dobrá, mám to. Pokračuj, Annie. A, to je pravda. Díval jsem se na tebe a nic mi nepadlo. Teď si ji rozkrájím. Ale ne do trojuhelníku, to je nudný. Chci pizzu metodu spirály. Koukejte, už jste to někdy jedli? Jasně, že ne. Je to moje autorská metoda. A tohle je opravdu rychlý způsob, jak sníst pizzu. Jíst trojuhelníkem minulostí. No a je to. Den si teď ty. A já mám taky svou autorskou metodu. Naskládám všechny plátky pizzy na sebe a budu z toho mít pizza dort. Juchu! Hotovo! Teď můžu ochutnat a vychutnat si tu chuť. Holky, ta pizza je vynikající. Jenže bude trvat dlouho, než jí sama sním. Počkáte? Jill, mám nápad. No tak, Nancy, to zvládneš, do toho! Jsi silná, Nancy, nezdávej to! Dělej, dělej, jsi bojovnice! Jo, já to dokážu! Jo, dokázala jsem to! Hurá, Jill, paráda! Nancy, jsi skvělá! Je to dost mnoučka, lízátko? A já mám obrovské Chupa Chups. Jo, jen se podívej na to moje, to je mega. Jo, co je to za drobek, co držíš? To není drobek, je to můj malý Chupa Chups. I když je malý, to nevadí, stejně je výborný. Já se vůbec nezlobím, udělám to rychle. Hej, podívej se na Jill, jí prázdnou tyčinku. Čemu se smějete? O, už došlo, tak rychle. Právě jsem začínala přicházet na chuť. Nancy, teď ty. Jasně. Já ho teďka otevřu. Rychle a lehce. Oj, promiň, to jsem nechtěla. Tak, kde jsme to skončili? To je výborný. To jsem zvědavá, kdy mi dojde. O, mám nápad. Cože, sklenici? Na co? Jasně. A teď je musím trochu hřát. Holky, teď tu bude horko. A tady se můj velký Chupa Chups změní ve sladký nápoj. Paráda, teď to ochutnám. To je dobrota. V tekutém stavu je Chupa Chups ještě lepší než v tom pevném. Kolež tak rychle došlo. Nen, se bude patrná. Vedl tebe sobou mu svůj život. Míň mluv, Annie. Honem a sně si svůj Chupa Chups. Jasně, nemůžu dočkat, až ho ochutnám. Holky, to je těžký. Nemůžu to zvednout. Pomozte mi. Tahej, tahej. Na toho se musí vzít buď mega, nebo... A mám nápad. Moje kladivo. Holky, pozor. Tenhle Chupa Chups bude mít brzy smůlu. Ještě pár dan a teďka určitě praskne. Zbývá už jen trochu. Já tě ochutnám. Dělej. Hurá! Chupa Chups se rozpadl na krystaly. Kladivu nikdo neodolá. Ochutnám. Mňam, to je dobrota. Chci víc a víc. Tak, už to moc nezbývá. Sním to všechno. Drobky jsou nejlepší. O ne, mám nejmenší lásku kakoli na světě. A já jsem konečně dostal normální porci. To mi vyhovuje. Podívej se sem. To je mega láhev. Páni Nancy, ty láhev je tak malá. To je štipný. Neposlouchej, Annie. Jsi to nejrostomlejší lahvička na světě. A rozhodně nejchutnější. Mňam, jo, měla jsem pravdu, chci víc. Co, to už došlo. Nebuď smutná, Nancy, já budu pokračovat. Teď tě ochutnám, kolový slize. Jsi tak sladký a šíleně dobrý. Mňam. Jo, to se ti povedlo. A co ty zbytky na dně? To je ten nejlepší část. No, nemůžu to tam nechat. Hej, můj prost. Zasekl se mi tam. Okay. Já ti teďka pomůžu, mlsou ne. Tahej.
Nepovedlo se mi to, Nancy. To je jednoduché. Chce to jenom olej. Pojď ke mně, prstíčku, zachráním tě. Tak, a je to. Teď už je můžeš vyndat. Jako po másle. Neděkujte mi. Annie, pokračuj. Klidně. Otevírám. Už zase je tak těžký. Pro všechny obrovské je tak těžký. Ale tohle je super vynikající. Holky, nezávejte. Ale tohle je prostě vynikající. Annie, začínáš být trochu špinavá. Co říkáš? Já jsem celá sladká. Všechno to olížu. Co jsem nejmenší čokoládu. A mně to stačí. Jupí. Holky, mám čokoládového obra. Podívejte se, jak je obrovská. A mám nápad. Pro mou čokoládku malá kuchyňka. Musím to čokoládku krásně sníst. Vezmu si malý hrnec, dám ho na sporák a dám do ní malou čokoládku. Mála bych zapomněla na malinké mléko. Trochu od hrnce naliju. Zapnu to a počkám. A už se začalo rozpouštět. Hurá! Je to horká čokoláda. Naliju si ji do malého hrnečku. To je tak milé, že tady nechceš ochutnat. Ale stejně. Je výborná. No a je to. Se svým čokoládovým dýchánkem jsem skončila. Kdo je další? Hurá! Dostanu čokoláčku z obalu a kousnu si. Co může být lepší, než to udělat právě tak? Ta čokoláda je tak dobrá, mňam. Jsem hotová. Co se děje? Už jsem mnoho neměla čokoládu, prostě, chyběla mi. No dobrá. Jak mám sníst tuhle mega čokoládu? A mám nápad. Holky, pozorně mi sledujte. Páni, bez obalu je ještě hezčí. Tak začínáme. Sebrala se všechny své síly, abych tu obrovskou čokoládu co nejvíc rozdrtila. Nancy, ty jsi jako Hulk. Vidíte ty ruce? Chystají se dělat umění. Voila, čokoládový domeček. Stavba stavbou, ale chutnávku nikdo nezrušil. To je tak lohodný. Mám nápad. Podívejte, jsem v domečku. A střecha je dobrá. Holky, nedívejte se mě takhle. To je moje čokoláda, sním jí celou. Ty stěny jsou docela těžký. A jak chutnají? Jasně, že parádně. Už to moc se zbývá. Už jsem skoro hotová, poslední kousek. A je to. Jupí, konečně jsem měla štěstí. Mega Oreo. A je moje. Poni, máš fakt štěstí. A my ne. Já jsem dostala nejmenší sušenku. To bude rychlý. Musím je skvěkupat v mléce a ochutnám. Je výborné. A ještě tu mám mlíko, vypiju ho. Holky, na zdraví. Toho mléka je opravdu hodně. Ale nemůžu přestat, tak mi chutná. No co je, kdo je na řadě? Nancy, dělej. Aha, jasně. Teď jsem na řadě já. To je vůně. A chutná výtečně. No, kapitán Oreo se vydává na dlouhou cestu k mléčným břehům. Ale ne, kapitán Oreo se ztratil v menším oceánu. Já tě najdu, neboj. Mňam. Hej, Oreo, co to? A tady je kapitán Oreo. Stejně tě s ním. Krveží zníme, Nancy, neutečeš. No, já jsem dojedla. Jo, takže zbýváš jenom ty. Jo, to je pravda. Kvědnice mléka je moc malá. Ale tak to stojí za zkoušku. Jejda, něco je špatně. Jo, ta sklenice mléka je strašně malá. No to nevadí, já mám nápad. Prostě vylu to mléko na Oreo a je to. Tak, a teď to ochutnám. Holky, i bez mléka je to Oreo moc dobrý. A co je v něm? Jo, to je to nejlepší. Náplň. Annie, podrž to. Ty je hodně. Aha, díky. Miluju Oreo, je tak dobré, nemůžu toho nechat. A je to, dojedla jsem. Kdo tam klepe? Běžím otevřít. Ahoj, ahoj. Tady máte peníze.
Prosím, vaše objednávka. To je těžká krabice. Co to máš, sousedko? Tak, podíváme se. Aha. A tady je všechno pro mou vysněnou postel. Pláni, to velký kus dřeva. Honem to použij na podlahu. Co jsi to vymyslela? Úplně se ponořila do krabice. Skvělý, můj plůtek. Ten je obrovský. Už to mám skoro všechno vyndané. No a jasně, že to chce nářadí. Jejda, to bolí. Tak, krabici dám pryč, přikáží tu. Co to bude dělat? A stavitel Mary jde do práce. Tak, tohle postavím sem. A tohle takhle. Pak jí to jde. Brzy to bude moc krásné. Jsem rozená stavitelka. Hurá, palanda je hotová. Vždycky jsem o ní snila. Páni, teď jí postavím lepší než ta moje. Mám nápad. Teď to udělám ještě lepší. Koupit? A teď počkáme na kurýra. A tady je. Kluci, ahoj, tu máte. Nese to sem rychleji. Hotovo, slečno. Wow, to je krása. To jo. Postavuj na místě. Ještě trochu krásy. A trochu světla. Roste moje obrázky a byl domaček ještě útulnější. Tak to zapneme. Jo, dopadlo to fakt cool. Páň, to je báječný. Potřeci si slinu, sousedko. No, kdo má teďka nejlepší postel? Oh, to bolí. Co tam dělá sousedka? Na co se díváš? Co vymyslet? Mám to. Vezmu si rekvizity odtud. Například toho závěsy jsou velmi dobrý. A tenhle ubr se mi taky bude hodit. Sice nemám moc peněz, ale za to mám fantazii. Skvělý. Vypadá se i pěkně jako ta Jennifer. Oh, hej Mary, proč tu házíš nářadím? Odkud jsi vzal ty skvělé závěsy? A teď ubrus. Bude z něj skvělá houpací síť. Páně, tak pohodlná. Jak se v ní skvěle relaxuje. Sousedko, záviď. To je nuda. Mám to. Teď se objednám tohle. Mary bude závidět. Už běžím. Dobré odpoledne, slečno. Vaše objednávka. Rychle to běžte nainstalovat. Sem? Hned to bude, slečno. Tak, všechno je hotové. Tady máte peníze. Děkuji. Naschledanou. Ahoj, ahoj. Čeká všechny párty v mém pokoji. Ahoj, holky. Podívejte se na můj skvělý domeček. Je úžasný, Jennifer. Je to tu super útulné. Máme soukromou party. Nikdo sem nespí. Tak, jinak čas se bavit. Myslím, že mám skvělý nápad. Do toho. Tak, ubrus. Teď nádobíčko. A mý věrní kamarádi. Co to tam vymyslela? Zesílíme hudbu. Co se to stalo? Jak si to líbí, Mary? Tak a do sousedko, už to není sranda. Ochranka? Ano, ano, chci se stěžovat. Nahlasité zvuky v mém pokoji. Opa, to je ke mně. Dobré odpoledne, co je za problém? Pojďte se mnou, hned vám všechno ukážu. Tady jsou, naruší noční klid. Hnedka to urovnám, slečno, nebojte se.
Co se to tady děje? Kdo jste? Co na nás stížnosti, slečno? Ale prosím vás, myslím, že mě tento problém řešit, tu máte. No, tak se možná přebrám zmouřit oči nad nějakými zákazy. Bohem, slečno. Hej, co to? Bingo. Mám další nápad. Udělám si tu vlastní party. Ehe. Mám tu svítící globus. A teďka z těchto sereček udělám něco zajímavého. Jennifer se bude červenat závistí. Tak, teďka ty kousky vlastně nalepím na globus. Wow, to je skvělá disco koule. Hotovo. Teďka obrátno se na večírku vždycky se mnou. Jo. A ze zbývajících disků si robím dekoraci na zeď. Skvělý, můj pokoj září. A teď radši se zapnout i hudbu. Jo, hlasitěji. Pojďme se bavit. Co tam děje? Wow, páni. Pojďme Mary navštívit. Ahoj, ahoj. Co pak to máš? Máš to fakt nádherný. Co vymyslet? Jasně, mám tu super krabici. Jsi žárovkama. Jsou tak úžasné. A teď potřebuju kabel. No, úžasná grande je hotová. Zbývá jen pověsit. What? Co jí to zase napadlo? To je útulný. Juchu. Miluj se, pokojíček. Tak a dost. Drž se, Mary. Pracovníku, jsem rychle. Pojďte sem. Šup, šup. Všechno to musí zářít. Ať to není horší než u ní. Jo, to je přesně ono. Gratuluju, všechno funguje. Tady máte peníze. Díky moc, nashledanou. Páni, hustý. Je to lepší, než máš ty. Jennifer, co se děje? Ale ne, to je požár. Máme tu hasičák. Teď to všechno uhasíme. Neboj, Jennifer, bude to dobrý. A je to. Ale můj domeček je zničený. Promiň, Jennifer. A vždycky můžeš bydlet to mém? Dobrá, pojďme k tobě. Taky to mám hezký, viď? Jo, moc pěkný. Seznam se s mými plišáky.